Ahoj Frixi, já vás zdravím u páté části Let's Play na Hrodu 4 u Fetu Slim. A v minulé části nám vyrostla Abby. Já jsem jí malinko změnila pokojíček, strašně se mi líbí z té aktualizace ty světýlka, vy víte, že jsem na to ujetá. A takže takhle jsem ji udělala. Koutek, kde si bude kreslit, tady má ještě medvídka, o kterého se bude moc starat a má novou postel, jinak jsem jí tady nic moc ani jakoby neměnila. Když bude chtít jít na počítač, tak půjde asi třeba k bráchovi vedle, který tam furt si syslí ty svoje brownies. A yes, můžeme začít. Ty hlad nemáš, ty potřebuješ jít čůrat, což je zajímavé. Takže se půjdeš vyčurknout, půjdeš se vyspršit a má malou zábavu. O, co jí je? Dort asi uklidíme do toho. A teď konce, já se podívám. Hele, ty máš čas, takže by si mohla jít cvičit na běžící pás. Tatínek. já jsem z toho demona vůbec nevšimla. Oh my god. A jinak tam ten talíř, který jsem postrádala, byl v pokojíčku Abby. A absolutně nevím, jak jsem dostal. prostě jsem dostal. A zkusíme. Můžeme připravit víc nápojů? Hej, mě tohle nebaví. Asi tohle prodáme. A ještě, co jsem si uvědomila, je, když jsem představovala Abbyin pokoj, že v inventáři rodinném máme strašně moc věcí, takže ty prodáme a budeme se moc platit další částku. Já nevím, dám ten papír o té splátce. Tady. To je papírování. Tak, teď jdeme na toto. A omlouvám se, furt jsem nemocná, takže huhňám. Kofeinátor, tlastem překapavá na tátor. Se mi docela líbí. A kafe, prostě oni udělají ho víc a my ho tam budeme mít. Co je tohle? Co je to? Fontána veselí. Ale chtěla bych zkusit tohle z toho, jestli se kazí nebo ne, takže to dáme sem takhle. Že kdyby se mohli vzít juice třeba fakt jako, tak by se ho vzali kdykoliv. A tady dáme taky doplnit tácek. Ale to kafe si zrovna brát nemusela, to je jedno. Devon, ten je fakt ospalej. Protože dávám nahoru, když ho si dá dolů. Tak, ten je úplně vyčerpán. Mám čas cvičí a Abby by se potřeba s někým pokecat, tak jsme třeba tátu tati. Tati, pořídíme si pejska. Oh, they are so cute together. Vtip o banánech. Já jsem našla nějaký nový vtip. Vtip o kuřecích prdelkách nebo něco takového. Hrozně to rozesmálo. Tak, ty ještě koukej pasovat hranice. Když už makat, tak makat. A kde máme Harper? Harper, ta zítra nejde do práce. Domácí úkoly má hotový. Já si myslím, že by klidně mohla s klidem vstát. A podíváme se na její kamarády. Tady má docela jako takových jako pár kluků, který by nemusel být vůbec špatný. Pošla textovku. Zavolá pozve k času trávení. Tak, a malá je na tom tak, že by potřebovala už jít zalehnout. Tak. Okej. Jas, vyrazíme. Kam nás to pozval? Hej, ona mi přijde, že je už hubenější. Oh lord, vypadá dobře. Wow, pro, come on. Nebo já mám lichotit. Dneska s tebou poruším dietu. Je ti to jasný, Seme? Bože, je teenager vůbec.
Dáme si kafe a nějaký koláč, ne? Asi bych si dala. Hej, já chci koláč! Máte zavřeno nebo co? Je to právě 8. My chceme jídlo. Já tam dám kafe, paní, nebo? Hej, tak je to otevřený, nebo není? Už. Aby na týdlo, tady. Dám si čokoládovou rolku a aby na nápoj sebou macchiato. Je tam velká fronta, tak si myslím, že se toho nedočkám rychle. Jsem se tamhle někde čte. Ani nevím, jestli je to jako otevřený non-stop tady nebo to, moc sem často nechodím. No tak come on, já ho žíže, já hlad. Tohle je úplně naprd. A úplně naprd. Či je to kafe? Hej, jak to, že jsi to dostal dřív? A teď si to zase nemůžu objednat? A ještě se jdeš se mnou někde jinde, prostě. Hej, kdo tam vedle tebe sedí? A víš co, já aspoň budu hubená. Musím držet dietu. Ty jsi hubená, prosím tě. Ne, jsem tlustá, prostě chci zubnout. Tak se mnou začni chodit na jogu, můžeme jít klidně někdy. A kdy? Zítra je neděla, tak to mě zítra můžeme. Tak jo, bychom mohli, ale to kafe bych si teda fakt jako dala. Tak se tam běž podívat, jestli ještě nedávají. Ne, je prostě zasekla. Prostě nám to nedá, to jídlo. Ježišmarja. Pojď se někde projít. Proč? Ona nemůže jít s ním. Něco jsme přišli spolu. Co se to tady děje? Hrozně, hrozně blbě to jde. Já zkusím jí dát sem. Jsem přijeli jako spolu. Což nechápu. Ona se s ní sice baví, ale... Jde s ní nebo nejde? Hej, come on. Teď se tam bavila ještě s nějakým jiným klukem. Můžu ho zavolat? Zavolat. Co je, spím? Is he fucking kidding me? Co? Jedu domů. Bez kafe a bez koláčku. Jsme dom. Konečně z toho divného srazu. A já obstarám Harper. Bude si dát bublinkovou koupel, protože to potřebuje. A půjde spát hladová. Půjde spát hladová, prostě chce mít plochý břicho, až ráno půjde prostě na jogu s... se semem. A jas. Tak, táta s Devnem tady jsou. Zábava veškerá za žádná. Můžou oni hrát nějaký onlineovky? Já si myslím, že můžou. Hrát hry, hrát multiplayerovou hru, večírkové řádění s Blainem. Tak běžte, kluci. Místo cvičení si můžete takhle hezky. Hele, mamina žere brownie, kde ho vzala? God freaking fucking damn it! Postu kuřecí saltimboku dáme do lednice. A nevím teda, mami, mamino, kde si nám vzala browniesko? Já jdu prodat ty věci, nebo se fakt už nic se sejřím. Tak, jsme se znovu čtenci necháme. Oh my fucking god, raketa Apollo? Za 8 hadrů? Jako já ji sestavovat nechci tady v tom let's play, takže ji jdu prodat. Astro, králíček do nekonečna.
Nepotřebuju to. Sara, postavte si vlastní raketu. Nepotřebujem. Letecká židle Salyut. Když jde o sezení astronauti, vyžadují nejen pohodlí, ale také bezpečí. A to skrvne. Nepotřebujem. Řízení mise. Nepotřebujem. Je to fakt. Světelná show přinesen. Světelná show. To si tady necháme. A nekecám. Nekecám, Frix, ale teď mi někdo chodí za oknem. Až mě slyší, tak je mi to úplně jedno. Tak, původní plány hvězdného hledače. Původní plány hvězdného hledače můžeme dát pryč. Model rakety pryč. Pryč. Kostru pryč. Toto pryč. Židli pryč. Nevím, proč bychom ji tam měli. Diplom doktor medicíny. Myslím si, že to bychom jako možná mohli mít. Dáme jim to tady takhle nad postel. Je zajímavé, jestli někdo umí fotit, protože nějaký rodinný fotky jakoby by se mi šikly. Takže máme 20. Já si myslím, že můžeme s klidem asi můžeme splatit 15 třeba, anebo 10, ať se mi to dobře počítá. Dáme money. A zbyde nám 10733. Takže já si to musím napsat, dám tušku. Tady mám tušku. 10 tisíc a už máme splaceno 10, 20, 30, 40 z 80, takže polovinu. Což jde neskutečně parádně. Rychle jsme teprve u páté části. Tak. No to mám, čo mě jako docela mrzí, jako. To se najíš, půjdeš se vysprchovat a půjdeš zase na běžící pás. A tak by někdy mohli vyrazit, já jsem věděla, že ona tady bude chodit, vyrazit nahoru lezeckou stěnu. Ty máš docela hlad, holka, takže si běž si dýňovou polévku. Co je tohle? Nějaká kniha. Úkoly. Domácí úkol si klidně udělat může. Po domácím úkolu se půjde vyčůrat a mohla by se něco možná jít tady zkusit hrát si na doktora. A radinka pospolu. A podíváme se, jestli se zkazili. Vypadaj, že jsou fresh. Oh my god, that's so cool. A jinak asi já nevím, jestli teď konc najdu ten mod na to, aby se nekazily ty věci. Ale najdete to na mod The Sims. Je to posílal Vašík a nebo když se na tohle to podívá, tak bych ho poprosila, jestli by to tady nehodil do komentu. A posouvej hranice, mámo. Posouvej jim hranice s tím svým zadkem. Dokončený úkol. Pecka, prada, pecka. Ono je fajn. Hejte, já nevím. Tohle to můžeme vlastně uklidit. Já nevím, jak mám dát cvičit jako děti, že jo? Je prostě do bazénu, který nemáme. A když tak dejte mi vědět nějakou prolízku, já nevím, jestli jakoby jim to pomáhá, nevím, jestli jim to jako pomáhá, aby jako hubly, jako prolejzačku. A nebo nějaký taky ty hračky prostě, co tam jsou pro děti, když tak dejte mi vědět, čím by mohla se držet v kondici Abby. A jas, tak, oni už nehrajou, že jo, samozřejmě, že už tady už je to jako to v. Ty sedy tu kuřecí saltimboku, úkol máš hotovej? Ne, to už udělal úkol a táta, ten má taky docela dost hlad, vidí zkažený jídlo. A má se tu dýňovou polívku. Co to měl v inventáři? To kafe prostě. No, půjde se nahoru osprchovat. Vyčurnout. A má něco udělat do práce. Já si myslím, že tady vůbec. Tady se spí. A tady by se mohla pak trtkat. Až se mamča dotrápí. Ještě ji necháme, ještě ji nehme. Aby si hraje, fajn.
A schválně, Freaks, komu se zdá, že už jakoby fakt jako zhubnul. Mně přijde, že zhubnul i trošku Devon. Takový nařachaný. Nestoj na tom talíři! Hambo jedna. Ty nevím, kdo do jaký jde koupelny. Takže ty se můžeš jít do téhle koupelny. A pojď spát. Co jiného s tebou? Tak, mamina vstala. Má hlad. Tak co by si... Hele, mně se zdá, že jako mamča jako fakt vypadá... Dobře, dá se tady něco s rýží. Rýže přece jenom je fajná. Tak, je zdá. Už je ráno. Už je ráno. A Harper za chvilku bude muset pít pryč. Tak, rychlá sprcha. Milovat se. Dwaynem. Honem, na jese. Co ty? Ty už si nehraj, běž si lehnout. Celý večer prostě byli všichni vzhůru. Tak, já potřebuju... Ještě chviličku vydržíme, ještě tak nemusí jet takhle brzo, že jo? Jo, ona se nevysprchovala. To je dvorka! Hej! Ej, lásko, rozdáme se to, ale já se nejdřív mám sprchu, jo? Protože smrdím jako prase, okej. Okay. Tak, zbudíme Harperu šesůru. Na hroznej lap. Tak, ona si dá. Ona si dá. Obeznou kaši. A vůbec nevím, co má co za cvičební úbor. Oh my god. Tak, ukaž, už jsi zubla? Už jsi zubla? I think so! Oh my god! Ona je hubená! Wow! Progres, progres! Koupíme nový šaty. Oh, já jsem nadšená! Super! Tak. A ať se tady jde ještě cvičit. No, nemusela by to tak přeháně, ale máma, jako ta teda do toho jde. Sně si svoji ovesnou kaši máš sraz. Ovesná kaše snědená, takže zavoláme. Ona je nesvá, a nevím z čeho, hned se podívám z čeho. Sem pozvat. Z čeho? Uvnitř studené jídlo z mikrovlnky. He is here. Jo, ještě jsem se chtěla podívat, kdo fotí. Jestli nikdo, tak mě to naštve. Asi nikdo. A tak podcení dáme třeba Abby. A tak. Budeme probít tak klapy. Čau, první, že jsem v pyžamu, ale tak asi pojedem, ne? Tak, jedem. Kde bychom tak našli? Pokud bychom mohli jet do ztracených léčivých zahrad. Hej, co je tohle? Proč tam mám? Aha, to je náš obchod, který asi nikdy nebude fungovat. Fitness samý. Potřebujeme studio jogy. Tak. Jsme tu. Ano, už by potřeba nový šaty. Nevím, že zubla, ale prostě tak. Potřebuju, já nevím, jestli ten sem půjde s ní společně cvičit. A doufám, že jako jo. Cvičitel? Požádat o kurz jogy? Soustředění mysli. Jo, jde cvičit s ní, tak paráda. Jsem ráda. Docela nabito. No, jako nemá zrovna, a ona zatím nemá co ukazovat, že jo, takže nepotřebujeme jí dávat nějaký jiný věci na cvičo.
Jaké nesvástý kaše, studený. A jako dej to. O, no. Ty ručičky jak houžvičky, jak ona má. A je fakt hubenoučký. Oh, ona se necítí v tomhle. Jo, já bych to teda taky neudělala. Mně jako moc nešla, no. Oh! Oh, fuck! No, tak tohle by se mi stalo určitě taky. Tak já to trošku střihnu. A odpočinek. A jas. Ale jsem nešel bys teď se mnou někam na jídlo, mám fakt strašný hlad. Jo, jasně, můžeme, v pohodě, proč ne, why not? Takže zajedeme si do McCafe. A tam nevím, jestli se najedí, to vypadá spíš na kavárničku. Tak do Veselé Lamy. A co je tohle? Pozitivní restaurace. Do Veselé Lamy. Jsme tu a jsou i hezky oblečený. No, ona je hezky oblečená. On jakože nic moc. Tohle restaurace se mi docela líbí. A kdyby měli takový nějaký soukromý, oni tady nemají venek. Tady dva sedí, tak to je taky jako blbý. Soukromí tady asi nebudu mít nikde, tady koukám, že je nějaká rodina. Tak požádáme o tenhle ten stůl. Je to takový víc hogofogo. Tak. A teď. Sednout společně, no samozřejmě. Aby nám pro celý stůl. Tak, ty jo, tady je výběr. Se dáme. Sedaj oba. Oh, lord. What the heck is that? Tak, rosolové řepové nudle, to se dá on. A ona si dá... Co je předkrm, nebo to už je hlavní vchod? Ona si dá vesmírné taco s perlovým jádrem. Nevěděla, že zrovna tady vaří tak divně. Chudáci. Já bych to nesnědla, jako už vůbec ne tu pochodku z toho Siksamu, nebo Siksamu, jak se to jmenuje. Kam on odešel? What the fuck? Už jde, ale on je nějaký hezky oblíklý. Oh, oho. Jsi byl? Jsem byl čůrat. Aha. Jsme tady něco romantického. Prozradit náklonost. Skufa Bokana. Manzo Uk. Bokana. Harpene Chobaba. Huevo. Tak co bylo to romantický? Mně to přijde, že to vůbec jako úplně přešlo, že to nebylo vůbec romantický. Tak come on, pošle na vzdušný polibek, nebo se posejři. This was awesome. Ještě bychom ho mohli pozvat na rande.
Ale mají prostě rande, tohle je ještě taková jako přátelská věc. A yes, pane, odejděte, já chci udělat fotku. Tak šup. Jisť. Pane, vypadněte. Get the fuck off, dospělák. Máme všechno, můžete odejít. Děkujem. Jak se kouká přímo prostě do toho. Já potřebuji hodně mama dva. Mě tady vadí to křaví. Asi z druhé strany, že? Protože ona má tu patku. A ještě mrkla. Ještě divně. Ještě divně. Oh, tak. Ale jako sleduje jí, tak jakože. Asi možná, že by to mohlo být. Vidíme. Tak dáme dojíst a zaplatit. Za 114 to jde. Snad to nebyl takový paskvil. Tak jo. Vyfotíme se společně. Fajné. Ale bylo to super, tak se mě já zase někdy, nebo se ozvi třeba ty. Tak ahoj. Jak moc zmizela. Jsme doma, už je 6 večer. A co ještě budeme dělat? Ty se určitě půjdeš osprchovat. Půjdeš se ještě cvičit tu svoji jogu. Půjdeš si to jakoby oprášit, co jsi naučila. Mamče, dáme nový oblečky, to se to určitě zaslouží táta. Hele, ten tam mě pěkně sejří, jako ten si bude dvakrát zaběhat. Devon, ten má hlad. Takže se bude dát tady tu rýži. A co se týče úkolu, tak ten už udělaný nemá, takže... ten udělaný nemá, takže tak. A mamča, to se tam popíjí nějaký sekt. A někdo tady nechal instantní brownies, absolutně nechápu. Tak, ty si půjdeš vybrat oblečení. Mamča se zaslouží odměnu za to, že zhubla. Já vám schválně ukážu, jak prostě zhubla. Tak, jako fakt hodně. Jakže fakt hodně. Jakže v tomhle vypadala úplně příšerně, že jo? To si musím pamatovat. Takže jo, já jí dám fungl nový oblečky. A jas. Tak, dala jsem jí tenhle outfit. A pak šaty. Tak, takhle vypadá naše mamí, má teda obří prsa, ale tak ty asi nezhubne. Tak, paráda. Ona se upraví hezky, pěkně. Ale ono jí to přidává i... Kam jí zmizela ta sklenička? Ono jí to přidává i jídlo. Tak má jednu nebo dvě? Hej, to je zase nějaký bug. Ta sklenička tady prostě není, oh my god, what the heck? Tak, ty se budeš najíst, ty si můžeš dát, co chceš. A půjdeš asi chvíli kreslit, já nevím, kde zase ten, kde je ten stojánek na to kreslení. Kde je stojánek na kreslení, kam jsme ji ho dali? Dali jsme ji ho někam tady. Tak třeba surrealistická. Harper cvičí, ten dělá úkol. A potom, až se udělá úkol, tak si půjde dvakrát zaběhat. A táta je kde? Táta běhá. Paráda. Tak trošku šoupnem. A malá Abby. Pardon. Malá Abby je tady, to se bude vysprchnout. Půjde si třeba kreslit nebo něco. A yes. Mě vadí, jak je tady prostě strašný bordel. Nikdy nikdo neuklidí. Nebo když jo, tak si to uklidí po sobě. A ona je tak krásná, jak zhubla. A sebevědomější.
Tak co, cvičíš? Cvičíš, cvičíš? Co je tohle? Zapnout. Jas! Ústý! Oh my god. Já to nechám, mě se to líbí. Proč ne? A možná, že by to bylo lepší, kdyby to někdo měl na stole v pokojíčku. Hej, to je dobrý nápad. Dáme to harp na do pokojíčku. Jsem by se hodil. Já nevím, jestli to můžu dát na to. Jak to mám dát nahoru teď konc? To je nějaký cheat. Že to můžeš dát jakoby nahoru. To jsme nějak potom. Tak, nějak jsem to sfoukla. A nechápu, moment. Já jsem to ještě natáčela, protože jsem zkoušela úplně všechny čudlíky. A dělá se to, když máte Move Objects on, tak se to dělá tím, že mačkáte devítku, takže jsem to tam takhle jakoby nacpala a bude to mít tady u stolku, mně se to líbí moc. Ty kreslíš, ty běháš, ty cvičíš, možná, že už bychom jí mohli, ještě necháme jí to dodělat. Tak, paráda. Třetí úroveň. A může asi se jít najíst zaslouženě. Asi třeba ten buřtku láš. Whatever. A půjde se lehnout. Zítra čeká škola. A malá. Má hotový úkol, mám takový pocit. Podívám, co nakreslila. A já si myslím, že to budeme dávat jí tady takhle na to. Klidně to... Zatím dáme takhle. Cvičit zpěv, to asi nebudeme. Má trošičku malej hlad, takže něco málo bychom jí mohli dát k jídlu. Třeba si vezme kousek dortu. Přece jenom je to její dort a půjde se lehnout. Brácha, furt ještě píše ten úkol. Nebolíbil byl. A táta už by ten by měl být v pohodě. Ale úplně špinavý jako prase. Takže ten se dá taky něco k snědku a půjde už se zalehnout. A mamča ta už asi dokreslila. Mrkev. Mrkev. A ta ještě jakoby klidně si, by si mohla jít zaběhat. Tak. Takže já si myslím, že v této části jsme byli jako fakt hodně aktivní. Hodně aktivní. Jakože jsem ráda. Ani nikdo snad nebyl v práci, mi přijde prostě, že nikdo nechodí do práce, nebo taky přesto bylo pořád co dělat. Já všechny tak nějak uspím. Všechny nějak dám do... kam jde? On jde běhat. No to tak, jako může ještě běhat. A pak ale půjde spát. A to brownie už mě tady štve. Nejradši bych jim ho snědla. Tak, nějaké všechny uložíme. No to z tomu běhání teda moc nedal. Jakože Devon je pěkně. Línej. Línej, musím říct, že je fakt línej. Tak, ty rychlá sprcha a půjdeš si zalehnout a Devon už jde do postele, celý nahatej. A yes, čekáme na mami. Čekáme na Willow. Slíbí, jak tady svítí. Oh, that's so cute. A já tak čekáme na naši štíhlou mami, která všem udává příklad, jak to má vypadat. A fajn, mějte se úžasně, je krásně, doufám, že jste si tu část užili. Dejte mi palce nahoru, nebo si mě přidejte do odběru, jestli mě ještě nemáte. Mějte se krásně a opatrujte se. Ahoj, freaks, ahoj, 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 ahoj.